Servus, tak vás vítám u záznamu nebo přímo u livestreamu, když ho teďka sledujete na www.livestream.com jenom zaparíme.cz. Tak přímo sledujete livestream a dohodli jsme se tam na livestreamu, tak předtím, než jsem začal to něco video. No, na to se potom podívám sám, to mě zajímá, ale to je no. Tak jsme vybrali custom mapy, takže budeme hrát custom mapy a předtím, než začneme vůbec hrát, tak bych se chtěl zeptat na zvuky, jestli se mastíš nebo hra se těší, tak a to můžeme se to zvětšit, takže čeká na vaše odpovědi. Mezi nimi já budu hledat nějakou zajímavou mapu, kterou jsem někde našel. Někde na Mapstru, jestli nahoru tady nějaká není. Který se tu minulost tam to byl. No, tak, dobře, někdo píše, ať se mám sundat soundy o 10%, tak. O 10. Počkejte, 10% bylo 40, ne 50. A jak to dáme? Tak, jdeme do game. Tak, něco najdeme, něco, co by mě mohlo bavit. Core F5 mě fakt nebavil. Tak co? A prostě mi to nechce nic značit, to mě vždycky Nexus War... Oni to odbanovali? Hustý. Nexus Wars, nuda. Nechci to War, chci Survival, aby si nějakou Survival mapu, pořádnou. Kromě Minerals, pardon. Hej, nedělej, ty se za mě stranu, že mi to, co je to StarCraft. To není dobré. Nějak jsem se zapaříme a hnedka co vám chci, musím říct, tak samozřejmě chci po vás ten feedback. Tedy, co děláme dobře, co děláme špatně, aby nám bylo řečeno, abychom to mohli zlepšit či zhorší, takže pište do komentářů, pište na livestream. Tak to, na Haunted Forest, někdo tady, někdo píše na Haunted Forest, možná jo, je 7 hodin večer. Jako tma v prdeli je, to už jo, to je, tady tmou fakt mám jo, Defend the Air. Zerky se taky, Defend, Autoplay, nic, žádný ty. Zombie take over. Troll. Hustý, pěkně by mi troll teďka bude, strong defense. Co screeny, co mi říkají? To vypadá, aby se dalo. A nebo mě napadla, Orgern. A nebo si dáme fun or not. Počkejte. Jestli to není open tutorial, jak jsem si myslel, tak to ne. Footmany ne, to by strašně se sekalo. 103, ještě si vidíme, co je tady, zombie arena. To bude nějaká... No to play nic, to bude klasická zombie arena. Od koho to je? To vypadá od Vantu, Icons by Surface, by Commander, jo. While soldiers I work, to je plán strčí tu survive, musím... jasný, klasický infestation mod z Aliens versus Predator, jinak mezi řečí. Možná budu kupovat Aliens Colonial Marines, protože jsem fanda ve třelce, to je Aliena. Catcher run je fakt na dlouho lidi. A jak až na to fun or not, jdeme hrát něco. Tak, jdeme hrát fun or not, něco nám to hodí za hru, zhodnotíme, pokecáme, uvidíme. Tak, a mezi tím... Hele, jestli znám Aliens vs. Predator 3, jistě, že znám, to je Aliens vs. Predator. Vampirism, takže Catcher run prakticky. Dobrý joke. A Vampire Zero, jo, ona je vlastně na Mapstru, tam jeden borc, dva borci to dělají prakticky. Tak... tak to, no. Tak to. Tak jdem. Nebo to hrát sám, že ne? Ne, neměl bych. Vlastně to není liga, takže to nezobrazuje ty, jasný. Teamwork is request. Required. Ne, request required. Mám zaspívat koledu? Já ty si srandu. Ej, lidi na stream, chcete, abych zaspíval koledu? To by byl trapas, ty vole. Schválně. Já se pobavíme. Hej, nejsem zrovna dobrý skladatel, ale to vám říkal napředu, ale to je dost lidí pro. Akorát se nám to trošku seklo, se podívám na vytěžení procesoru. No je normálně v pořádku, takže asi se čeká na ostatní, až se načtou.
Ale musí být koleda, jo? Tak jo, tak počkejte. Až za půl boje si začnu zpívat, teďka fakt ne. Ty vole, ty streamy mě pak baví, o Vánocích to asi bude víc. O Vánocích toho bude víc, to streamu, fakt mě to baví. Tak ale docela mě štve, že jste to nenačítá. Budeme muset o něj dlouho čekat, takže mě zatím můžu zabavit. Čím? No, pracuji na své mapě. To asi už někteří víte a někteří ne. Ty vole, to je zase poskočilo. Co to je, nevím. Kdy to bude, taky nevím. A co se týká naší Minecraft mapy, tak myslím, že po Vánocích, nebo možná během Vánoc, bychom mohli vydat jeden hratelný mod, takže bych potom si vytvořil server, kde byste i vy mohli hrát. Ale už to mám načtený, tak jdem. Random. I am a random man. Oh yeah. Hustá hudba starcraftácká. I am a builder. That's mean I am a human being. Tak jo, ty vole, to je nějaký velký, počkejte. Demonic portal level 20. Run, run food, run. Oh, what the hell, I don't know how to play this game. No, tak tady se můžu usídlit, tady to vypadá zajímavé, takže potřebuji vole, by to nerfine, bych to chlap. No, tak si dáme. Jestli jsem hrál Aliens versus Predator 3, ano, hrál jsem, prosím. Flash step. Allow builder to become invisible and move for 2 seconds. Blink, teleport. Not interested in. And what is... Oh, what the hell? On jde po mně! To je debil! Nic. Postav to, dělej, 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 já ti věřím! Opravuj. Ten skurvy syn! Aha, počkej, tady je napsat, že vlastně teamwork is necessary. Já jsem kreten. Jestli máš očekávat z Aliens vs. Predator, ne. Z trojky ne, ale že budu hodlat, hodlám koupit Aliens Colonial Marines. Nechci repair. Kretele, jeden vole. Tak, a já vůbec nevím, co mám dělat. Ano, kovář se nám přihlásil, hrál Diablo předtím, jsem se díval, než jsem zapl stream. A vůbec nevím, co mám dělat, ty vole, fakt nic. Jsem fakt confused z tohle. Create a slayer. You have been created a slayer? Why you create a slayer? Can you tell me that? Ale chápete, že? Že bych potřeboval najít... že bych měl najít... Chápete, nějakou vol, jak si modifikovat nebo tak něco, ale to je asi nehrozí, koukám. Jak už mě navadá, aby zpíval, vy jste zlí na mě všichni, já vás nemám rád. Ej, ne, chci to, no. Je night, it's a nightfall. Or skyfall. Jak to udělal? Vol! Jak to, že on udělal vol? Já chci taky vol! Tell me how to build a wall, please. Počkejte. Build a wall. Vole. Ty vole, Kerrigenová! Sexy Kerrigenová. Research wall, 100 minerál za 5000. Are you fucking kidding me? Kdy ty borci rozsekali vole během 5 sekund? Our base is under attack. Shut up and push the button, you cretin. No, tak můžu se... už to chápu. Building the wall. Tak... upgrade. Please, I get it. No, shit, what the hell? You will not... Ty vole, to destroy, to... Run, Forest, run! Ten kretén jde po tobě! Oh yeah!
Půjdem spolu do hospody, dudlaj, dudlaj, dudlajda, ten kreter mě honí. Pír. Dudlaj, dudlaj, dudlajda, Ježíšku, panáčku, co nám budeš nalévat, Ježíšku, panáčku, my tě budeme uspávat. Další rýmy nemám. Vymýšlený. Portal level 6. You can use a slayer clock minus gain. Why is that you cannot level your slayers? Další rýmy fakt lidi neznám. Our base is under attack. Shut up and press the button, you freak. Nějaký. A ty Janku na flašku, pí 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 dá, Ježíšku, panáčku, kup nám další rundu. To se kurva nerýmuje. Musí být chytřejší v tomhle samohledu. Ale problém má vůbec sám se sebou být chytrej, jsou to nevíte. Come on man, why cannot? Build. Oh shit. Ej, počkejte, tady to nějak moc? Tak. Let's build, man. A tak hra se... Ej, come on, man! Ty hajzle. On půjde po mně. Like this? I don't like this battle. Yeah, whatever. Jste voli. Nic proti. No, zkusíme udělat víc volu. Kámo, ale musíš taky movnout, jo? Aha, počkej, why I'm building, I can moving. So... Bloody go away. Shut up and take my money. Upgrade complete, man. What's going on? The Ikes, man, the Ikes, oh yeah. Upgrade complete. Jo, já jsem ještě udělal ten tutorial na to, jak mluvit jako proto, že? A ještě jsem se do něj nepustil, víte o tom? Jsem zlý člověk. See ya, Sky Hero! Rasha, man! You wanna be Rasha? You can level up your slayer now during the night, you cannot claim it as with your slayer! Buy mineral, sell mineral, buy mineral, sell mineral. Ještě dáme upgrade teda. Hej, lidi, já fakt další rýmy nemám. Bad news, man. Really bad news, man. Yeah, shit, man. Velem a good vole, Ember. Dá si nick normal. Dá si dzupe. Korek dá to do prdele. Já jsem debil. Oh shit, what the hell? No. Tani, ty hajze, tani, odsaď, nemám tě, I don't like you. Yo, man, yo, da, man. Myslím, že bude takový debil a... Já, this is a dancing man. Hej, borci, dobře skladáte. Vy jste koření všichni. Base is under attack. Shut up, man, and take my money. What? English. Your forces are under attack. Shut up, man. Raven, what are you doing? To je Maďar? Vy říkáte, že to je Maďar? Čum teda to, oni mají tady už vol nebo trojkůly. Ty vole, ty to tam mají jak nasraný, jo. Good job, man. Let's build the wall again, let's rise again, let's undetrice. Come on, já už nemám vůbec nic co říkat. Došly mi nápady. Ty debile, máš to dát vojno dolů! Ty kretén. What's going on, man?
Bad news. Asta kufa fajta. Storm is online, bez tak hraje ligu, Parchant jeden. Ej, jak co další Vespim Geyser, vole. Ty vole, to je upgrade mod? Já si myslím, že se nám vrátí. Žežíš nám teďka... Jo, on je teďka nahoře, takže v cajku. A koukám, že umírá, čím to je to? Come on. Ej, jak jde vzal heal? Don't feed the troll. Jo, jasný kovář, že jsi online, tak si to užij. Upgrade wall level 3. Do not feed the troll. Troll se feedí sám. Kapíš to, man? Kapíš to? Upgrade jo. Complete. Upgrade complete. Research complete, research continue, vole. Tak, co si myslíme o té mapě? Bych tady totiž mohl něco říct o té mapě. Hustý, na začátku byl to confused, jsem byl teda, ale musím říct, že mapa mě začíná chytat, protože mě opravdu je to o tom přežišti, že prostě fakt survival. Upgrade. Fakt jako, proto se prostě jako hedge to chat a mluvím zaraz do toho, já jsem vůl. Ne, normálně, fakt mě to nutí prostě přemýšlet, jak hrát a takhle, takže musím pochválit autora mapy, sice to na stejný přístup jako každý catch and run, ale to prostě je a bude. Ty vole, bude to si nějaký slayer. Suck but mull. For a dune. Improve level 2. Allows research 1. Já mám minerál? Oh yeah! Upgrade. Za 4,5. Prázdním do toho prachy vždycky. Za 7 litrů. No, ale tak ten vol tady už má 6000 HPček. 8,5 dokonce. Když si uvědomíme, že upgradeem věže. Nevšiml si stavitla. Ej, kámo, tak to jsi mě urazil, ty original calibre, original je blbá. Tak jsi mě urazil, ochlo. A to jsi neměl dělat. Není blbá. Je chytrá. Myslete na to, je chytrá. Upgrade complete. Upgrade complete. Ty vole, od to. Jo, dobrý. Ano, Slayer, aha, ten Slayer. Tady jsou Slayeri jako. Jak tu taky Slayera? Slayer here. Jo, to mají hodně přes regeny. Jo, takhle, myslíš hráče, já myslím, že jako charakterovou jako postavu jsem měl, tak to jo, dobrý. Tak to v klidu, man, zase. No a co z té mapy dál, teďka musím čekat, až mi nabíde 3000 minerálů. Já nebo šetří těch 7. Bude to na YouTube, ano, bude to na YouTube, protože ten záznam se mi strašně líbí teďka, nebo ne, to hraní se mi líbí, já s vámi kecání a ježíš, půjdem spolu do hospody, dudlaj, dudlaj, dá, co nám budeš nalévat tí. Tak si myslím, že je dobrý. Maze is under attack. Shut up and shall I push the button, man. Tak, 7063 za... Víte se, oni už mají ten... Má červenou, tak já musím taky na červenou, že jo? Bude troll song, až mi napadnou zergové. Hustý. Noob feeder. Já... Aspoň nejsem já noob a nejsem feeder. Tak... No, tak to už nic. Co kutíš, co kutíš? Slayer's Tavern. Jsem na Slayer Tavern, ale chci udělat tohle z toho. Teď 7000 naše 3 bych měl víc inkamu, takže to je podstatný mít inkam. Tak, děkuji. 63 za hodinu, oh yeah. 63 za hodinu, to je docela málo. Zkusil bys si zdát nějakou mapu ve StarCraftu s fanouškama? Může má jako zápas regulérní a mě to nevadí. Kdy uděláš hodně oblivinu? Dneska jsem ho nahrál, když tak, ale ty mluvím do streamu, ne na vás, co se to záznam, ale dneska jsem ho udělal, takže někdy bude, v nejbližší době a tyjo, lidi, když se najdeme na chatu, tak můžeme si dát dokonce i zápas.
No ten ladder i custom mapu, Our jako když se sejdem, tak why attacked. not, že jo, jako mi to nebaví. Mě to nevadí, ale když jak jsem napredal, tak já dostanu napredal ve všech hrách, takže je to úplně jedno. Kojí, hele, mám, ne, mám dva hrabi vidry, jsem se lekl. No, hele, budem. Tak. Ty, to by mě nemohl zeměl hrát 4v4 takhle. Hej, oni ho zabili. Zabili Kennyho. To je pár chvíli, co jsem oživil. Ha, on nesíhá. Dobře, on tak kretenový. Co tady máme? Apple Builder, Alvorky to byl Range Towers, or to Speed Towers. Upgrade Centers. Dáme si Slayer. Jdi do háje, Maďare, nemám Cebus, nemám to věc. 3 minerály? Oh yeah. Potom kanále webe Upgrade Center. Tady zainvestujeme trošku do toho. Uděláme si toho zelato prisonera. A nebo upgrade complete. Co bych si přál po stromeček? No, tak to fakt nevím, co bych si přál po stromeček, to fakt netuším. Highly Sky Vampire Hood is about to call heals for Vampires to increase his level. No tak nezájem. Oh, I about to call like hurts. Zase proč to? Invasion, Blink. Mega Regeneration, Blink, Mortal Leap. Tak mi udělej Slayera jednoho, prosím. Ah, you scare me, shut up and take my money. Co v každé hry je se zabavit. True story, bro. Tech Center level 2 or better. OK, why not? Hey, what are you doing? Tak, level 3. Tak, research megavol level 1. Oh, nemám research megavol. Research speed range tower. Malay for ire. My agitation is over. Shin, what are you talking about? Oh, what the hell? Please no, don't, man. Okay, okay. Run, forest! I'm straps, I'm straps. Já jsem strap, to uznávám. Krik nemá! Oh, prdele. Počkejte, počkejte, jestli jo. Ty vole, těch je! Our hero has fallen, shut up! Vždyť si vás fanoušky. No, to si je celé. To je vůl. Hele! Přežá mě vol! Oh yeah. Ale mě už to moc nebaví teda. Takže lidi, já jako změnu. Připojte se na StarCraft a napište mi. Na to. Na do chatu. Když tak jsem. Tady ne. To musím ukončit hru. Tak ukončím hru. A. No, 4 hvězdičky tomu dám. Nechci tohle. Tady to chci. Přejděte se na channel. Zaparíme CZ. Jo. Senka, se připojte a já vám hnedka odpovíme, dáme se do friendu a dáme si zápas. Že by? A já si myslím, podívám nějaký nový hry, které bychom třeba mohli hrát potom se synchrem. Takže co si dáme? Hero Battle? Hero of the Zombie World. Jako versus klidně, dáme si něco jiného. Zdravím Karin, bez tak mě posloucháš, takže ty uvidíš aj streamu, že? Ty vole, to bude nevýhoda proti mě. Německy neumím, sorry mano. Sorry man. Ty jo, hraní s fanoušky takhle. Ty Karin, dáme si zápas, pojď, bude prdel.
Já dostu zase na prdel, ty vole. Custom match, popular, create game, all. Zatím jeden. Když máš starter edition, tak můžeme dát i starter. Teď, když máš hvězdičko, tak to je jenom by starter edition. To znamená, že bych potom mohl vybrat i tu mapu na starter edition. Takže takhle. Takže se klidně připoj. A dobrý, ještě už jsme založili kanál i tady. Já ti řeknu, naposledy jsem hrál ligu, jo, kámo. Tak jsem hrál... Vlastně naposledy v tom videu, kdy jsem hrál ligu. Na streamu, myslím. Tak čekám, třeba přijde tak 4v4. No, 4v4 to by byl Megaton. To je dobrá mapa, se mi líbila, ale... Ale, tyjo, ty potom už... Tyjo, je toho jak svině těch map. To dělá všechno. A takže jsi láma, koukej na mě, ty vole, ladr, tyjo. Se podíváme na mě, na ladra. Máš historii. Jo, to je nějaký, jsme hrali s těma, ale to nějak ne to. Že na čelo je knuté. Není, to, není to to. Easy Storm, no tak Storma nepozvu a vůbec Snopera Septima bych ne to. Tak jo, tak si dáme jedna v jedna, zatím třeba se potom do kanálu. Sakra, jsem nechtěl custom create game. A jo, ohoj, Hotbit určitě ne. Temple. Ukaž to. Details, jaká je to mapa. O, si dáme. Tak, create. What the hell? Quick. Aha, create, kámo. Tak, pravý, invited to game. Kámo, pádí dolů. Zerk, prosím modrou, prosím 1v1. Zrovna proto, s kámo, tě nenávidím, nemám rád, proto si, když má hezkou historii. Tak nic, tak jdeme na to, bude prdel. Tak jo, takže než dohrajeme zápas, tak se prosím vás připojte, kdyby se dostal na prdel. Už se vidím, ty vole. Jsem fakt dlouho nehrál. Navíc ten parchev mě bude poslouchat, to už ho vidím. Co to bude, ty vole, to bude hustý aspoň. Jo, já mám zase změnit klávesy ve zkratky nějak. Tak, jedem, ty jo. Černý oči, to jistí. Jo, fakt jsem dlouho nehrál. To bude hrozný. A teď jsem si zamotal káble do nohy. Dobrý, už jsem se odmotal. Ten parcha měl bez takový, co budu dělat, takže budu muset mlčet. A to nemůžu, to by byl potom live stream. A byl mi strašnou výhodu ten parchant. No, každopádně to bude fun, ale čekáme na něj, to nevadí. A jdem. Tak, Ježíšku panáčku, dneska budeme hráti. A ne, půjdeme spolu do Betléma. Jo, bojím se kámo, hodně. Proč mu vůbec píšu, kdy ho mě slyší? To je jedno, tyjo, nějak si zabavíme, za hlavně, že si hrajeme. Jo, super, díky, že jste byli na streamu teďka, co odcházíte, ale super. Tak, on hraje to se. Znáš, že mám reálnou šanci udělat tam to, co jsem chtěl udělat. Samozřejmě to nesmím říkat nahlas. Ale vy to všichni vidíte, co dělám, takže... We require more minerals, shut up and take my minerals. Počkej, tak. Fire more minerals. Tak jdem. Co bych mohl povídat? Znáte Starcraft, znáte vůbec příběh Starcraftu nebo pozadí vůbec, jak vznikly protosové a zergové? Třeba jestli náhodou víte, jak vůbec vznikl vlastně ty rasy, nebo kromě lidí teda. Tak, a jinak lagy nemám, když se tam někdo ptá. Ty parcha, ty mě fakt sleduješ.
Ty víš, jak vznikly? Super, no a tak co uvidíme, co napíšu na streamu ještě lidi. No tak, dělej. Znám příběh jedničky, no tak... Badvaru, nebo Budvaru, nebo Brodvaru. Jak se to jmenuje, počít? Tak. Five more minerals, shut up. Z dvojky si moc nepamatuju, no protože je takový komplikovaný, on to bylo... Tam to bylo ve dvojce, ten příběh je takovej no, strašně v pozadí, ale pointa je v tom, že více se bude hrát buď v následujícím Hearts of Swarm, anebo ten, nebo Void of Legacy, tady příběh od Protosu. Tady nám je, koukám na něj, co děláš, fotokanony, kámo, ty jsi mě nasil, debilní fotokanony na mě. Se mi ani trošku nelíbí, že děláš fotokanony zrovna. 150 minerálů v čuru prostě, ale proč to říkám, jen si udělej. Who cares, vole. Teďka se vysad dívá na moji obrazovku. Nic nevidí. Je confused. Asi tak se nikdo neozval na to, že by náhodou chtěl slyšet příběh, jak to vzniklo, protože já jsem fanda a tak fanda asi ví, jak to vzniklo. Kolik má popky? Dělej. Lidi, to bude dělat na reklamu, tak fakt si vás nepřiju a budete mít zákaz, jo? Tohle to nevidím rád. Myslím, že je na čase. Povídej, jak to vzniklo, tak můžu, takže jednoduchý. Znát, je prostě moc razná jménem Zelnagu. Zelnagu. Jak chcete. S tím říkajte, jak chcete. Ale je zílo zmrt. No, dva kolony, to je v pohodě. Mainline. An undertech. Pojďa, kámo. Já jsem si nedal ten. Fuck. No, zabijem zílo zmrda. Teď tady omezíme trošku, ještě tady ty minerály. Zergové jsou prostě stvoření protosy. Chyba, kámo. Zelnagové, vlastně byl jeden Zelnaga, bylo jich víc, to nějaký si vyšší řád tam mají nebo co si. Oni byli stvoření vlastně, že jeden dělal pokusy, že si prostě přiletěl na planetu a chtěl vytvořit... chtěl si vytvořit nějakou novou rasu, nebo prostě experimentovali s DNA prakticky, že přiletěli na plasu jménem Air. Proč ne, musíš mě defnout, kámo. Prostě... Ale kámo, co zkoušíš tady s tímhle tahaní, prosím tě, to je. Ale jako mezi řečí, jediný jako možnost máš, tak je buď zílo ty dělat. Ale já ti říkám, že už prostě spamnul zerlingy, takže jako moc toho nevyhraješ. A tady co se snažíš, tak je ubohé. Tak ze spolu ještě omezím lingam, aby si neudělal další bejsku. Budeš pak nahrávat Battle for Middle, nebudu. Tak to je v kostce, no ne, já jsem ještě neskončil. Tak oni přiletěli vlastně na jeden z Zelnaga přiletěl na rasu jmenuje Aero a vlastně našel jako kdyby tu rasu Protosu, ale úplně v té základní kmenové rase, že prostě úplně hej, totálně úplně primitivé, jak mi jak oni prostě, já nevím, jak se to jmenovali. Kámo, lívni, nemáš cenu, nemáš kde těžit, prostě nemáš nic. Já se teďka ještě prolítnu, jestli nebo tady náhodou nemáš nikde bejsku, ale nevidím, že byste něco, že by mohl něco mít. Tak, naklikáme. Tak. Kolik minerálů ještě máš, co? Vůbec nic. No, za to už mám tady 770. Adra, tak, tady ještě něco. Proxina, jo. Proxina. Tak vlastně on tam přiletěl a teďka začal experimentovat. No a jak si se mu prostě experimentoval dál a dál. No a vlastně v průběhu toho času, jak oni se vyvíjí, tak si to Xenolagovi přestalo líbit, takže opustil Air a nechal vlastně Protosy tak, jak byli. A oni se postupem času vyvíjeli, protože si vlastně prostě si vyvíjeli. A je tam, jak se jmenoval, ty vole, jak on se jmenoval? Horses. Kámo, furt myslíš, že ještě můžeš hrát? My life prdeli. Nice. Tak.
Tak oni vlastně se snažili to, oni jsme to nebyli, proto si prostě zanechal tak, jak jsou. Oni se postupem času vyvíjeli. A jak se... jak oni se vyvíjeli, tak vlastně byla... Ne Tamara, ani ne Slendis, ale... kde mám ten tady? Tak. Secret! Čau. Když tak Secret, můžeme dát FFA. To by bylo fakt fun. Ještě jedno, kdyby náhodou, ještě jedno můžeme přizvat. Jeden se připojí, budem 2v2 nebo 4v4, uvidíme FFA potom. A oni se vyvíjeli, tak vlastně jak zůstali a vlastně oni na Airu nechali jako kdyby pozůstatky, tam nechali ty vesmírné lodě za Nalgovi a tak. A vlastně tyhle, no to bylo v té knižce o tom, to Saga Templářů, Temných Templářů vlastně, ale oni, no prostě tam byly to vlastně hrozně na kmeny, různé kmeny, prostě kmen, který bojoval, kmen, který vyskoumával a vlastně v jednom kmeni byli dva bratři, dal by se říct, ne, nebo dva známí a ti vlastně objevili tajný chrám toho Zanagardy, oni se naučili prostě ovládat ty technologie, takže potom oni se postupně vyvíjeli a pomocí tenhle té... Jo, jmenoval se Ghaz, K-A-H-S se jmenoval a on vlastně zavedl vlastně poprvé tu Ghalu, jo, že Ghala to je jejich umění, prostě to je jako oni mezi svou meditují a jsou v pohodě a takový, fuck, tak nic, tak oni se takhle postupně vyvíjeli, no a mezi tím, zkoušeli nový projekt. Hej, tak to zkusíme, ne? Bude prdel. Sorry lidi, jestli čekáte, ale tak já to asi zkusím, ať se sranda. A mezi ním budu kecat, no to bude fun. Dva Terranové. To by mohl dělat Hellion Rush. Jsi mi nelíbí, nebo MMMko ještě, anebo Bill. Bio, anebo Mecha, uvidíme. Každopádně uděláme základ Zergové, Zlingy. A mezi ním možná přiletí na... Hraješ nějaký sport? Ty jo, mlezu po stěně, střílím z luku. A to nevím, rád prostě tvořím, takže asi tak. Aj. A tak oni vlastně přijeli na Zerus a tam vlastně vzali ty Zergy. A ty to zkoušeli zase trošku jinak. Oni vlastně vzali Zergy a udělali vlastně kdyby zmutovali jim geny, že Zergo, nebo vlastně ty Zergové, co tam byly, tak vlastně přebírali z jiných organismů to lepší. Takže když já nevím, třeba na nějakou krysu, tak si z ní jenom vezli třeba, já nevím, vzali si z ní třeba jim to, že je chlupatá, jo. Příklad, lidi, pozor. No a takhle vlastně si brali jsou nejlepší a oni ho asimilovali, protože Zergo je asimilovat. Ptá se tady někdo, jaký je tvůj nejoblíbenější styl hra a nejlepší hra a nejlepší film. Co se týká stylu, nevím, nejoblíbenější film Pulp Fiction, nejlepší hra. No. Tak to se nedá říct, jaká je asi nejoblíbenější, to je taková všetečná otázka, kterou vám nemůžu nějak odpovědět, protože... Co mě bavilo? Crysis mě o ně bavilo, Starcraft mě bavil... Je tu. Crysis mě o ně bavilo, bio. No teďka... Must place on the creep. Shut up and take my creep. Tak. Takže v Crysis mě byl, Starcraft mě bavil. Tak, takže nějak tak. Pak takhle. Jo, budeme ještě hrát na Naruto, nebojte. Pak dále, oni vlastně asimilují a jim trošku pomohli tady tohle samohledu. Sorry. Tak oni tady vlastně tohle to a zase jim se to nelíbilo, protože Zergové začali dělat neplechu, oni totiž. Jednička je nejlepší Crysis, od plana live streamu samozřejmě. Barax, Rax si to bude dělat, už vím asi co bude dělat, ale už asi odletí mají. Oni chtěli, že jo, Zergové totiž chtěli, jako že jo, oni se začali prostě mimika kontrolovat Zanagovi a napali dokonce Zanaga. Oni ho prostě napali doslovně a proto on odletěl, prostě se mu to nelíbilo, tak on letěl. No a aby vlastně všechno Zergové se řídí pomocí Overminda. To je nadvědomí, když to přiložíme do češtiny. A já už to mám, ty vole, no. Teď jsem zpomalil, kecám a dělám úplný hovno, jak to koukám. Jednou tam nechám.
Nechali toho Overminda a ten vlastně potom velel. Takže oni potvali vesmírem. Nice. Tak to je dobrý, jakový proxy. Oni tam vlastně takhle jako putovali. A Overmind prostě chtěl asi Manovaj druhý, tak prostě lítali do vesmíru a pak narazili na Protosy. A to byl vlastně první konflikt mezi Protosama a Zergama. No, I-Man je... Kámo, čekám na ten. Tak asi jenom odrovnáme a pak půjdeme na druhýho, prostě fast speed. Já tady udělám tohle, udělám malou overzmrc. I don't see this before. O čem to vlastně hovořím? O příběhu StarCraftu, nebo vlastně o vzniku raz Zergu a Protosu. Tak oni vlastně poprvé jako kdyby bojovali mezi sebou. A mezi tím vlastně Zergové našli nový druh, a i Protosové, a našli lidi, tedy Terany. No a Terani to je jednoduchý, protože Terani jako trošku ta naše planeta umírala, tak oni vyslali lodě ven pryč a vlastně to byli většinou spíš trestanci, jo. Oh! Tak to je fail. Nice. Tak to je fail od něho, to Teránka. A já jsem tady tyhle, jsem tady nechám. Zabijem, ano, priorita. Já dělám takový z nich Protosu. Já nevím, tak Protosu je vznikly pomocí Zalnagu, teda mi zrčí, jo, tak dobrý. A oni už jako tak existovali předtím, ale... Jo, znám na plon touto war. Ty vole, tak co to je za lidi toto? Borec proběhne. Žádný nic, co to je? Reaper, on se snažil! Come on man, you're so weak! Kurva, mám jinou linky a nic jinýho. Ne, ale to zničím command center. Jo, výborně, další linko je na cestě. On bude na rčích, anebo se přemístil sem. Tudíž, Queenka se dělá, Queen. Musis under attack. Reaper, jo, hele, nasera tohle. A je po Reaperovi. Allies base is trapped. Tak, tady uděláme šutry. Tu rasu znám, ta... A oni... No... A vlastně Terani, že jo, a pak už začíná vlastně příběh StarCraftu jedničky. Ježíš Maria, vole... So weak, vole, s tím Reaperem, vole, tady. Tak, a pak začíná normálně to... Normální ten... A jinak... Taky se o tom píše dost v knížkách, takže mám je přečtený, zatím všichni, co jsou těž, co jsou dostupné v češtině, tak mám přečtený, protože abych Ruska v angličtině se mi fakt moc nechce. No, nejenom, že jsem línej, ale ono taky Ruska v anglické knížky je docela těžký podle mě. No, tady toho Reapera jako řeším, tady vezmu pár linku, no, víc než dva. Tak. You leave, man. You don't have ty vole. Chance. Hunger, že se píš asi. Sáska, že jsem zajedno s ní, že dělal refoš? Ne, nedělal jsem refoš, na takové škole nejsem, dělal referáty z knížek. Škoda, no, tak jako. Mám je rád, ty knížky. No tak. Destroy this. Za chvilku budou mutalisky, udělám si druhý ten. Takový hrozný, tyjo. Kecám, kecám, ty lidi jsou nubky. Chance, to je X-Men. Trošku mimo, nevadí, nevermind. Co tady, tady je furt v bunkru, jak zaleze, co? No jistě, zaleze v bunkru. Bunkerman, vole, jo. Přiletíme semka. Za chvilku pojedu muta, dělej muta, chci muta, chci mu to mota. Ještě dva, tři, ty pocení, ty sám. Tak.
Ano, hrál jsem někdy něco s Solar Empire, tu hru mám velice rád, mám ho jako docela koupenou jako ten základní data disk. Jaký byl můj nejlepší vánoční dárek? Nevím, nespomínám si na vánoční dárky. Jsem hrozný v tomhle ohledu. A potřebuji zadronit. A za overloadovat. Leave. Fuck. Leave plus. Ty ten borec už nic nemá! Bože, růžomoře. Ať lívne, kreten. Tady streamu, já nevím, 20 minut. Homer 2 neznám. I take it. OK, asi mi si I carry of it. A však mu to lisku si budu už, no, za chvíli. Počkejte. Co tady asi kutí? Když to, šipkama tam bohužel jedu. You're kidding me, right? Uchyl nějaký. No konečně. Ty ale, já bych už to aj ukončil, asi si... Počkejte, no. Asi si nezahrajeme už. Sorry lidi, co jste přišli do kanálu, už tak někdy příště. Zůstaňte připojit v tom kanálu, když si přihlásím online, tak tam uvidíte. A já se pro dnešek s vámi loučím, toto je záznam nebo přímo stream, takže se... prostě tak. Takže se mějte a feedback, nezapomeňte na feedback. A mějte se. Takže zdarec.